Tak po delší době, ale moc jsem to neudělal. Mezitím jsem dal dohromady řízení, namazal jsem ho. Tady jsem dal nový tyčky. Komplet. Nový tady tyhle prachovky. Tady jsem to trošku zavařil. Tady byla taková díra, tak jsem to tak jenom zaprcal, aby to drželo. Tady se to vystužilo. Tady přijde tady toto. Sem to si ještě provrtá díra. A bude to na šroub s matkou skrz, aby se to dalo odělávat, ne jak to bylo předtím navařený. Tady byla díra až do zadnice, tak jsem to taky povařil. Teďkom jsem dal, koupil jsem si nový šroub, tady mám olejové vany. Teď jsem tam dal prostě jenom olejový filtr, novej. Teď tady liju do převodovky, tady mám tak hadicu, tady mám takhle trichtýřek, jsem si vyvedl. Tak tady liju převodový olej do převodovky. Teďkom už vlastně budu dát tu nápravnicu navrch. A můžu to pomale kompletovat, chybí mě tlumiče, mě chybí. A musím si pohrát s brzdama. Pak na vrchu se budou dělat uložení motoru. Tam teď neuvidíte. Tak, teď vyměním starý palivový filtr. To tady pod autem montuju. Ještě to pořádně přišroubovat, dotáhnout všechno a doufám, že mi to nepoteče. No. Musím zkusit zapojit baterku a otočit klíčkem, co to bude dělat. Jo, jsem takhle skrčený a takhle já tady montuju, takže líbovka líbová. Tak já jsem myslel, že tady to bude paráda prostě, že už to jenom tady hezky přimontuju ze spodu tady do toho, no ale mě to nesedí, protože tady ten nosník bude asi ohlej. Buď ho zkusím nějak vyhnout, nebo si to budu muset převařit tady ten nosník. Říkal jsem si, že už je na čase řešit přední tlumiče, protože až vyřeším tohle, tak už bych to chtěl smontovat jakoby na koleno, dá se říct. Ještě musím změřit pístek, ten jeden koupím. Nechtěl jsem ho kupovat, ale myslím si, že by to dlouho nebrzdilo. Já jsem zkusil brousit šmirglem. Ono jde vidět, ono to bylo úplně zarzavý prostě. Tato by strašně drhlo, ty brzdy by prostě nefungovaly nebo tekly. No a ty brzdy komplet vyčistím a dám tam nový prachovky, no. Ten je taky excelentní. Tak vám ještě natočím, jak borec jezdil, jo. Tlumič je převařený z nějakého jiného auta. Pružina ryby aspoň se dělá na ten tlumič. Jo, dívejte se na to. Prostě s tím si můžeš dělat, co chceš. To v tom vůbec nesedí, vidíte, to leze prostě pružina ven. Našel jsem jeden tlumič novej za 400, bohužel jenom levá strana. Je to dole, ale zajímavý zjištění ještě, že vlastně to nemá ložisko. Takže proto se to řídilo taky tak blbě a divně. Takže to bylo vlastně tak jakoby natvrdo na prasáka, jenom tam hozený. Tak, mám koupený tlumič. Ta oba dva tlumiče nový. Pružinu jsem vorezlou očistil, olakoval základem aj černou, to stejný klobouk. Nejde to moc vidět. Nový uložení vrchní s ložiskem. Paráda. Konečně smontovaný tlumiče. A už to může konečně dát těhlice na auto a brzdy udělat a předek už bude jakž takž. Tak jsem si pořídil čelovku na Vánoce, abych mohl si pěkně svítit tam, kam potřebuju hlavou. Dovezli mě ty prachovky a i gumičky za to. Teď to krásně chodí, ten pístek úplně jak za mladá člověče. Jsem to ještě úplně jemňoučkým šmírglem pod vodou vevnitř vybrousil, to jsem netočil. Hodně jsem toho netočil, co se teď udělalo, ale je to moc hektický, potřebuji s tím pohnout a fakt to nemám čas točit. A... Zdarec lidi.
Takže tady mám zrepasovaný na pravý komplet s brzdama. Brzdové desky, brzdové kotouče jsem nechal, zbytečný utrácení peněz. Tady máme motůrek vyčištěný, ten byl špinavý jak jetel. Hlavně elektriku jsem čistil a tak. Okolo škrtící klapky. Tady jsou káble vyčištěny, ty byly úplně od bahna. No, takže tady budu... Tady se podívám, jak ty kontakty vypadají. Pod tady to izolačkou. Budu to přeizolovávat. Pěkně černou, ať to vypadá dobře. Tady se můžete povšimnout takovýchhle kontaktů. Zprasených. Tak to budu prostě všechno ladit. Takže já tady jdu dodělat brzdu teďko. Tady už mám nachystáno. Tady brzďák. A k tomu tady desky a šrouby musím očistit. Takže předek už mám, dámy a pánové, v kupě. To se akorát už pak nastaví vlastně zbíhavost kol. Motor, až na to, že tady je čidlo, který je vadný, nejspíš už jsem to měl nastartovaný. Jelo to v pohodě, akorát kolísají trochu otáčky, ale to mě zase tak netrápí, protože tady je odpojený volnoběžný ventil, nejspíš je špatný a nemůžu k tomu ani najít konektor, takže tím se já zabývat nebudu. Důležité je, že to jde krásně do otáček. A teda tady to čidlo je špatný, protože koupil jsem si dokonce měřák, chtěl sám to natočit, ale zase jsem to neudělal, jsem zlej, no. A tak jsem měřil, kolik to maže a maže to až moc, teda jako na můj vkus, ale bylo to jako furt studený ten motor, takže možná až když se zahřeje, tak pak možná to má ty správné hodnoty tlaku, ale on to má nějaký 3 bary na volnoběh to tlačí olej a pak to na zvýšený otáčky to maže až tak těch 6 barů to prostě má. No takže já akorát tady ještě doladím, tady je díra v tom airboxu dole. No teď jsou tady na zadní nápravě. Rozdělal jsem už zadní brzdy, nebo vydělal jsem, ještě se nerozdělal pořádně. Očistil jsem všechny šrouby, podíval jsem se, co budu vyměňovat. Tak teď hlavně jdu sundat zadní tlumič. Tady na té druhé straně, tady v tom uložení v kastli, je to takové dost vymleté. Kotouče teda hrozný. Asi jenom líznu trošku flexou, ale na prasáka prostě. Teď jsme tu na zadní nápravě. Nechtěl jsem to moc rozdělávat, no, ale nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Kde je náprava? Nikde. Tady je náprava, tam je kousek nápravy. Tady to musím odělat. Dvorci, takhle vůle, žádná vůle pro ně, takže musím se nahnat lepší šroub, lepší matky. Na těch ramenech a i tady je to v pohodě, nic nelítá, všechno je docela pevný, takže tady mám rozdělané všechny tlumiče, brzdy, kotouče, už mám objednaný tlumiče, už mám objednaný tady tyhle ty gumy, ty jsou totálně v háji, jak můžete vidět, jde sa na to sa. Tak naštěstí mě to zapálilo dřív, než jsem vzal flexu do ruky. Ještě jsem měl v úvahu tady toto, že jo, to jde vydělat, tady ta guma vevnitř. Ale furt jsem si říkal, že já když otočím jenom tohle, tak mi to sedět stejně nebude tady. A nevím, proč jsem si to myslel. Ale ono to takhle může zůstat. Takhle jsem si to přiložil. Otočil jsem si to, tady tu gumu v tom. A teď už je to takhle opačně. Takže paráda. Ještě že tak, já už to viděl úplně černě, ale... Jo, pane bože, jo.